Na zdraví, to vás o pokračování u naší série ze hry Mountain Blade Bannerlord, kde hrajeme aktuálně za Aseraj a človíčka jménem Kozomrt. Ano, trošičku za kamerou, když se na to podíváme, jenom jsem si, do expo jsem si nějaké jednotky. Prachy bohužel pořád proděláváme, ano, to je velmi smutný příběh, ale s tím prostě nic neuděláme. Jediný způsob, jak si přijít k nějakým těm krásným denárkům, je samozřejmě zúčastnit se bitev a tak dále a případně ukořistit nějaké město. Jo, teďka tady se snaží Hashan a z jeho armádou tady dobít Veron Castle. Ano, Veron Castle. Ten je určitě úžasný a my se asi pokusíme obehnout tento hrádek. Jsem tady už s armádou. Nejsem si jistý, jestli na konci minulé epizody jsme byli ve válce proti Vlandy. Teďka si nejsem úplně jistý, že jak jsem hrál za kamerou, tak hrál jsem mnou chviličku, ale semlilo se to nějak strašně rychle, dělal jsem si nějaký turnaj, jsem si snad odešel a nějaké drobnosti, nějaké hideouty, no a už je tady další válka. Takže já to nebudu zdržovat a jdeme se teda připojit do armády, ano, dobrý den. Dobrý den, přidám se k vám, chci oblehat tento hrad, ano, určitě. Tak, těch tam jenom 193, takže já myslím, že by to nemuselo být pro nás žádný problém. Tady mám, tady to typečko, mám rovnou questíček. Hele, řekneš mi něco tady k bitvě? Ano, řekneš, tak děkuju. A můžeme pokračovat. A tady jde další armáda se k nám blíží, já teda nevím, jestli to je další, anebo... Anebo jestli to je ta, co oblhala ten hrad, no, to je jedno. Každopádně vede Unquid, náš hlavní nepřítel, protože tady ten... Kvůli tady toho hada jsme přišli o... Přišli jsme o potenciální město, no, nevadí. Já tady asi pošlu trupry, protože tohle je prostě absolutně jako... Jako dostanu prostě rekt, jo. Pošlem jednotky, kolik bude ztráta? Pět našich, tak to asi přijímám. Vezmu tady nějaké prisonery samozřejmě. Nějaký lutíček drobný, ale tady máme nějaký banerek. Hle... Co ty máš? Ty nemáš nic, jo? Tak ty vedeš naše lučišníky, takže ty určitě budeš mít zvýšený damage o 8%, ano, ano. Tak super, tak jo, pokračujem. Ta drobná armáda tady, ano. Tak. Super. My tady máme, kde pak ji máme? Já se připojila jedna slečna, jak ona se jmenovala. To vlastně nezjistím, ale je to ona. Vasilia totiž je manželkou mého bratra. A když se na ní podíváme, tak ona jako není nic moc, ale já si myslím, že si ji můžeme nechat jako samozřejmě takovou služebnou, nebo samozřejmě půjde do bitvy. Jo, to ona do bitvy půjde určitě. A to velmi brzy, ale když se na ně podíváme, tak já bych ji teoreticky mohl jako připravit o všechny tady ten juicy armorek, jo. Prostě to bych chtěl. O tohle všechno bychom mohli okrást a já si myslím, že ji okradem. Ano, ano, pojď sem, všecko to bude moje. Ježišmarja, holka. Prostě ty jsi tady přišla z docela z dobré rodiny a děje, co se ti hned stalo, tak. Armor si vezmu samozřejmě já. Oh, za 43 tisíc, tak to je krásná helma, ano. No, horší rukavice. Ty byli, to mi nečekají, horší boty a tak dále. Dobře, ale tak dáme jí zase ten můj gear, jo, zase jako, ať na tom holka není tak jako ztrátná. Nebo ne, dáme to serem na ní, senek ji potom přidáme k našemu bratrovi, ať si s ním bratr dělá, co chce, ať plodí děti a já nevím, co všecko, ať si dělají prostě, co chcou, jo, hlavně mi s ním neotravujou. Dobře, takže, pane Schwarzmane, dostanete krásný armor, už máte radost. To tak takhle trošku poděděný z cizích rodin, ale bohužel prostě je tady pro tebe a pokud budeš štít, tak a ty budeš štít, tak jsem velmi rád. Máš ještě lepší kápy. Jsi takovou hnusnou a je lepší než to, co máme, jo? No dobře. Tak jo, holka, to by nasadíme zatím tady něco, jako nebude to úplně špatné, jo? Trošičku si pohoršíš, jo? Sice, ale... a ten štít, ten taky dobrý štít nedostaneš, dostaneš tamhle asi. Když to bych měl dát spíš... Ne, dobře, tak si to nechám to takhle, jo, prostě tím to necháme takhle. Tak kde pak si děvčico, tady, dostaneš.
Když to znaš, ty vole, ti nemůžu dát pikex, no, nedám ti svůj za 6 litrů. Dostaneš pikex. Tak, a štít. Máš si spokojená. Nějaké házedla? Nemáme. No, máš jediné štěstí, tak. A budeš totální peasant. Zotročíme, tak. Tak, nový hra pro někoho, to se nás samozřejmě netýká. Nebo týká se nás to, jako jsme na roastru, to je fajn, to je fajn. Já bych samozřejmě, ani oblehaj můj hrát, jo. No tak to ne. To já odmítám. To já odmítám a připojím se okamžitě do tady té armády a jdeme obránit můj hrát, jako to ne. Tak samozřejmě vyupgradujeme jednotky. Tak, super. Tady si dáme koho? Dáme si... Tady tyhle, proč ne? Ať máme víc těch samozřejmě. No, katafraktů, ano, katafrakty, chceme se říct katafraktů. Tak jdeme do nich nebo co? A tady bych mohl odkryt tady tu malou armádu, že? Jen tak pro sebe, že? Takový jako solo bitvičku si tady dát a solo lučíček získat samozřejmě, ano, to bychom chtěli. Tak, co máme tady? Chceme určitě, že neplatíme za zraněné jednotky. Že za ně neplatíme samozřejmě to. Pro nájem jich, nebo jakože plat. Tak, co máš bratr? Tak, kamo, ty určitě půjde scouting, protože já si s tebe chci časem udělat... si samozřejmě s tebe chci udělat lídra další partie. Tak, já bych jako s těma nechtěl bojovat jako ve dne, jo? A ještě pokud možno ne v lese. Ale tam je taky masivní bitva, ale já si chci dát celou bitvu. A tady... Teď se zase daleko, že? Ale mi dojdu stále více a více do... Hele... Já s tebou nechci ale bojovat v tom. V lese. Ne, ještě kousíček. Tak, yes, planiny. Já vím, jakože... planiny byly asi lepší pro ně, protože jim budou mít asi více kavalerie než mi, že? Mají footmany, mají... No, to bude. No, uvidíme. Balance of Power nebyl zase až tak. Na naší straně, jak jsem si myslel, není to open field úplně. Tak, děvčico, ty půjdeš samozřejmě s pěchotou. Tak, dostal se svým pickaxem. Takže. To s těma, Vlandy je určitě chargeovat jak zbysila, takže my si prozatím si vezmeme nějaký high ground, asi by se měli byl tady tenhle prozatím. Infantry může jít jako zatím takhle, jo. Vy tam zůstaňte. Tak, super. Tady máme teda jednoho jízdního lukostřelce, to bychom se mohli postarat jako prvního. Minimálně se o to pokusit ho napíchnout na naše mocné kopí. Když možná... A jo, ty to je ženská, to mě... No. Ženská, to mě trošičku zmátlo, jsem si řekl... Nebudu tady dělat nějaké násilí na ženách, ale inkluze samozřejmě. Takže i bodnem dozad, jako kdyby to byl chlap, ano. Sestro! Už jste... Mrtvá! A tady váš bratr? Ani sestra, ani bratr. A pojďte, folks. Ojojoj. A shield wall. Vy... Koni. Tak, pomožte hlavně tě pěchotě, to jsem tam moc nepolíral, tu shield wallu. Shield walla měla přijít dřív, ale naši lučišníci zatím drží. Fajn. Infantry sem. Takhle. Fajn. Vy můžete sem a vy taky sem. Tak. Vybojovali jsme kopec. Asi. To jsem myslel, jo. Čekal větší damage. Ježiš, kdo jsem dal ten strom? Ukažte mi toho, kdo jsem dal ten strom, tak pojď ty. No tak tohle, kdybych někoho hitlo. Tak vy můžete samozřejmě se na ně vrhnout. Takže když oni přijeli takhle k nám, tak proč sakra ne? Miss. No, aspoň zase 17, no.
Dobře, pět. Zahneme se, my musíme ten kopec za mě bojovat, a to vypadá, že se víceméně podařilo. Co ty tady ty? Chápu, ustřelujte ho, Safra. Tak kde jsou? Jsou pořád tady, jo, OK. Pojďte zatím sem. Pojď sem. To je ten kůň jako rychle jak blázen. Rychle jak blázen, ale teda musím říct, že ta ovladatelnost teda celka slabá. Ale jo, jděte, kavalerie prostě absolutně dostává čoudy. Viděláte co? Já ještě chasujte ještě chviličku. Ještě chviličku můžete chasovat. Tak oni už jdou do charge. Tak fajn. Takže, koňáci. Běžte tam. Neběžte tam. Tak, ale spíš tam. Ještě víc dozadu, tak. Tak a vy můžete prostě charge. Vy prostě charge jenom. Ta už se blíží, guys. A možná ještě vyšlu pěchotu, aby zabili tady tyhle ty. Tyhle, tak tyhle. Jezdce na koních. Když OK, oni nás tak jako... Tady vyjeli s tou pěchotu, že... Pojďme zpátky, já chci mít absolutně minimální straty, co to půjde. Ano, do koně? Ne, do koně ne. Dobře. Tak do prezenta, taky ne. A kavalerie jede na pozici a absolutně roznese na kopy, takže. Ale dobře, nevím to asi prodlužovat. No. Tak charge a jenom prostě... Tak, v pohodě. Musím korigovat sami. Tak, kde máme ještě nějakou kavalerii? Tady vidím kavaléra. A, přímo do análku, krásně. Tak ty jsi můj, vy jste taky moji kluci. Absolutní jatka. Máme tady ty ručišníky, ty by nám mohli způsobit ještě nějaké drobné ztráty. Ano. Ty vole, ale ten kuň to je hrozné. Já se povím, že není něco lepšího, protože tohle je mazec. Sice stojí hodně peněz tady ten. Ale strašně takový nevím. No pojďme ale, pojďme. Pokuješ mě. Krásná práce. Victory? Victory! Kůň od krve, já od krve, ale stalo to za to. Stalo to za to, krásná práce. Myslím, že je krásná, krásná bitva na začátku. Já jsem ho chtěl pustit, no ale tak si můj vězeň. Já vezmu samozřejmě tyhle, vezmu nějaké bataniány radši. Než nějaké tady rekruty, když ty už si mohli pick-upnout, že? Nevadí, nevadí. Tak armorek, určitě armorek chceme. Teda pokud jako třeba nějaký upgrade vůbec. Jo. Ještě jsem si chtěl dát armor na koníčka, ano. Co to je můj kůň teda? To ta ovladatelnost toho koně je podstatně horší, no. Asi si vezme tohoto. Tak, myslím, že to by mohlo jako jít. Tak, lepší potítka, potičky bohužel ne. A všechno to berem teda, fajn. Krásně se to k nám vyjde. Já myslím, že to bylo výhodná bitva, že na tom jednom lordovi jsme jako trhli celkem slušné množství denárků. Uvidíme, za kolik to všechno prodá. Tak, chlapče, ty si co? Jo, jasně, to je můj šéfek infantry, tak dobře, co ti dáme? Jedno více amunici, jo, ty jsi na pechota, takže určitě více hazedel a ty máš trade, kámo, tady to...
Třeba tohle, myslím, že to je úplně jedno, že to není u tebe nějak důležité, jinak nikdo nic, fajn. Super. Byla krásná bitva na začátek. Tak, tady to teda vyřešili Hošani a já bych šel, Hoši, kdyby to šlo, já bych šel třeba pro Sargot, ale... Já mám takovou tucha, že oni mi ho senak ty hadi nedají. Když se na to podíváme. Kolik lidí jsem schopný si přivolat? Málo. Nepříliš mnoho. Bylo by to... A to je další 113 lidí, jako tady, kdyby jsme ještě oskytli tady tyhle, to by to možná mohlo být takový drobný income, bustíček samozřejmě, protože jsme ve válce a během té války se musíme nagrindit, tolik upgradeů. Outrider, anebo Maceman, veš? Outrider, oh yeah. Tak, a tady si dáme... Já z Malamuky, přesně tak. Přesně tak, jízdní střelci. Holka, jsme ve válce, a ty máš evidentně úplně sračko jední jednotky. Když se na to tak podívám, tak co já mám tady? Já mám tady leadership, dobře. Plus 5 party size za každé město, které kontroluji, aktuálně nekontroluji žádné. A to se snad změní v budoucnosti. A 5 security, když čekám v městě. No more penalty for recruiting prisoner of your faction. No dobře, ale já nebudu moc brát lidi prisony z mojí frakce, protože tady moc jako tak asyrajskými notkama se nedostanem. Zjadcům, takže se nám asi tohle. Jo, jako zatím nemám žádné město, ale tak snad se to změní. Noční bitva? Já bych mohl ještě chvilku počkal. Dobře, máme si noční bitvu. Já se hlavně tu bitvu chci dát sám, chci mít z ní všechen svůj loot. Nechci, aby tady ti ke mně se nějak jako přisockovali, takže jdeme na to, navští bitva, let's go. No ježiš hoši, jak byste se tu spawnuli, pane bože. Tak jo. Hoši bitva, doufám, že aspoň se trošičku vidíte, jestli ne, tak sorry jako. Au. Tak. Tady vypadá, no tak vypadá to krásně. Takže... Archie půjde sem. Pěchota půjde sem, dáte si shield wall a budete jakože chillovat odsaď. Tak nějak takhle. Tak, fajn. Fajn. Beru luk, zkusím sejmout ty 4 kavalíry, aspoň nějaké. Jízdní střelce nemají jednoho, takže to vidím rád, takže to jsou vyloženě asi jenom jednotky z Vlandie. Pak jste guys, my jsme docela zalezli, no jako ten, uvidím jak to půjde, jako možná na ně naběhnu nějak YOLO, protože musíme vyprovokovat a to už jsem musel trefit. Nazar, tady nechte mě, já chci vám tady nějakou pěchotu postřílet. Nazar, no dobré, hej hoši. Hoši vole, vytáhnu obou ručku. A bude. A bude klid, já vám posekám ty koně do salamu, mě je to úplně jedno. Tam už jsem spustila i hudba. Fajn. Tak tohle nevím kam letělo. No vím, já jsem dopr... Aha, headshot. To oni dělají. Hoši, halo? Oni tam něco, oni teda útočí na moji kavalerii, když se tak jako dívám, ale, nebo respektive na moji tam pěchotu. Já tady sbírám jako jak maliny, ale mi za bude do šipy, takže pozbíráme tady malin, kolik půjde. A už se rozhodli. Už se rozhodli, že nebaví, jak je takhle masakruju. Ty vole, také hordy, vole, to je dobré, hej, to bylo dobře, chci. Já miluji úplně zabíjení takových těch velkých hord banditů, to nevím, jestli to taky máte rádi. Třeba je 60-70 banditů, tak oni jenom běží dopředu, tak jsou nějaký... Žeš, kam to střílim? Jsou nějací zombie, actually. Tak jo, už jdou na nás. Tak, co je kavalérie? Je mrtvá. Dobře. Ježiš, to jsme jako No, prostě nejsou tak dobří, no. Jsou ale hrozně daleko. A tady ještě jeden. Ten nakoupil pěkně.
Nebo ona to bude ten, že? Ten šéf téhle party? Teď, které stojí. Ah, došli šipy. Zkusíme tady polármy. Aha, tak ne. Tak aspoň 80, aspoň jsme ho připravili na smrt. No, já bych to zase neměl tady úplně. Pojďte už, já to nebudu zdržovat, já samozřejmě chci, aby se nevyznalebovaly moje jednotky, ty si hodně věříš, kámo. Tak připravím tě na to, no, co tě čeká určitě. Tak, vy můžete se připravit pomalu sem. A vy... Můžete třeba sem někam. Tak, a pak jenom můžete jenom smést, až tady naběhnou přímo. Tak, pojďte oši. Jo, hlavně všichni se otočte tady tím směrem, jo? Tak jsem to špatně nakreslil té pěchotě a už jdou na nás. Takže. Vy můžete vpřed. Vy můžete charge. A... jízdní, těžká kavalérie vpřed. Pane bože, jsem nějaký vymluvený dneska. Na ně, do nich! Infantry line a charge. Víte je. Ne, já jsem chtěl sekeru. Cekám někam do té hromady těch těl, ale... skoro, příliš pomalý. Tak jo. My jsme nepřišli o jedinou jednotku. Jich umřelo 54 a 55 jich bylo prostě zraněných. Hele, seš free. Klidně běž. Vezmu si tady jednoho zajatce nebo kolik. A samozřejmě hromadu lutíčku. Jsme skoro plní, jsme téměř plní. Vyberete si všichni nahrad, to je na hovno. Pojďme zebrat město a dát mi ho. Nový castle, hele. Tak jo, já se ho vemu, dobře. Já se ho vemu, ale já nemám z toho radost. Já dostávám území, ale nemám z toho radost. Tak který to je? Jo, tady tenhle. Který se stejně jako okamžitě ztratí, jo. Jde do Charasu? Jde do Charasu? No tak to mi neříkej. To mi neříkej. Tak dáme se F5 pro jistotu. Ano, ano. Dáme se F5 pro jistotu. Teď co jenom, radši si to uložím. Kdyby mě tady naši spojenci zatáhli do nějakého bullshitu. Tak, co tady máme? Polearmy. A my určitě chceme polearmy na kavalerii. Yes. Protože já doufám, že to mám nastavené tak. Já jsem v tom trošičku bordel v té předchozí epizodě. Že... No, ty seš kdo? Jo, ty máš tu karavanu, že ano. Ano. Já doufám, že teda, že ji máš. Jo, máš ji. Dobře. A ona bych tady to mohl taky poslat na karavanu, teoreticky. No, karavany já moc jako nevydělávají. Ten tribut. No dobře. Pojďme získat Charas. Kdyby jsme získali Charas, tak je to absolutně, kolik tam jich tam jenom. Jenom 300 jich tam je, no tak to je no way. To je no way, ty brďo, tak to, kdyby jsme získali, to by bylo huge. Tak, tenhle má teda tu karavanu, já jsem si, toho jsem si myslím našel mimo kameru, mimo záznam. A on má teda scouting. Má scouting a je celkem dobrý v boji, takže já teoreticky přemýšlím, že by si ho možná udělal třeba dalšího toho. Potom kompaniona na pomoc, takže... Nebo spíš vůdce nějaké party, protože fakt nejdůležitější je jako scouting, medicine a steward, leadership, no. Tady to, takovéhle písmenko, no to uvidíme. Dáme mu teda rychlost... v lesích, dáme mu rychlost v lesích, protože budeme víceméně bojovat spíš jakože ve středu Kalorádie, než někde úplně v poušti, takže určitě mu dáme tohle. Tak a jdeme pro Charas, tyjo, tam jenom 324 těch. Tak to kdybych věděl, tak se ho možná půjdu dobít sám, nebo minimálně bych se o to pokusil. Tak jo? Tak jdeme, stavíme teda síčkem, fajn, já můžu vyupgradovat tady jednotky nějaké, super, budeme určitě jízdní, dva lutry.
Jo, proč ne? Dá mi to trošičku leadershipu. A ještě něco to dává. Rogery to samozřejmě dává. Takže trošku si nalivíme Rogery. Tak minus 365 denárku denně, no. Western Empire deklaroval válku nám. Tak jo, jdeme si to uložit a jdeme si pro Charas. Já doufám, že napadne, ale nebude to opět takové oblehání, takové celkem jednoznačné z naší strany. Ale bohužel jsme drtivá síla. Drtivá síla, vidím, jak to půjde dále. No. Jsme vlak, kterému jen tak nedojde uhlí. Seš co? Jo, to jsem já. Já určitě chci vést asi pěchotě. Jsem mountnutý, já tomu rozumím, ale vůbec mi to nevadí. Ready. Pojďme. Máme dobrou pěchotu, máme dobré lučišníky, máme dobré vedení. Pojďme na ně. Tak samozřejmě absolutní smrští puse jako říti na naše vojáky, na naše poddané, ale my jsme tady do toho, aby jsme jim pomohli samozřejmě zmírnit co nejvíc ztráty, ale tady tento vytrikoval. Absolutní god. Bohužel za chvilku umře a nebude to mít komu vyprávět tuhle příhodu, která nastala, že dodžnul legendárně šíp od takzvaného samozvaného kozomrda. Tak, další pána holení šup. Ona by se měl zaměřit na ty headshoty a trošku pošetřit ty šípy, že ano. Já připravím těm naše jednotkám, oni z toho budou mít aspoň pořádné expíky. Tak to byla hodně naivní střela. Škoda, že nemáme ty zásoby těch šipů tady venku, no. To by nám hodně pomohlo. To by si nazbíral trošku více killů. Headshot. Ty vole, hoši. Tak jako. Tam stojí na Jantara, že? Dám mu to do kolene. Ty vole, ten to zase dojde. 7 šípů. Super s beranidlem. Beranidlo teprve jede. Ale jo, tak tady tu stranu jsme krásně vyčistili, co musím jako říct. To ne, že ne, hele, tady toho ještě hoši, tak jste zapomněli. Tak. To zde. Tam to tak je celkem jako celkem probrané. Tak, hele, tam vidím hlavu. Trefím hlavu. A trefím hlavu, vidím hlavu, trefím hlavu. A už jsou tady, už je tady pěchota, už je tady pěchota. Pěchota z Vlandy, ale naštěstí ta pěchota z Vlandy je to úplně zavili šprdel. Samozřejmě Vlandy má legendární jazdecké jednotky. A legendární pušníky, který právě teďka jsme jednou trefili. Ale jinak ty jednotky stojí za viliš prdel. Nazdar, jsi tam? Je tam. Můžu ho takhle přes okno? Nemůžu? Ani kopím? Ne, dobře. Okno je prostě neproniknutelná z power. Au. Nestřelej do nich, já to kryju. Já to kryju, nech to. Pojďme! Město čeká, které nám padne do spárů. Já. Je samozřejmě ten davání toho damage je absolutně irrelevantní, ale tak nabrousíme si sekeru, nebo spíš si otupíme. Kámo. Do které mě střílá, jo? Tady jste díry, jo? Pojďme. Hlavně bacha na šutry. Šutry už jsou větší, kurva, dejme. Tak jo, na dřevorubce. Tak. Zatím mi to nehází šutry, zatím jsme v pohodě. Au. Infantry, kurva. Hej, do piče, můžete jít to... Já už je moc šutru nezvládnu. Oni tam čekají, vole. To jsou zmrdí, oni tam čekají, ne? Hej. No. Hej, co to je? To se mi ještě nestalo. A vy jste v pohodě? Je charge? No, oni teďka se vydají všichni tam, že samozřejmě, tady se na mě vyserou. Jo, ještě šípy.
Kurva! Já bych potřeboval kill. Já bych potřeboval kill a trošku si doplnil hapka, vole. Je tam někdo? Je tam, vole. Jde na něho, pičo. Aaaa! Potřebuju šíp! Já najdu tady někde šíp? Asi ne, že? Safra. Že já jsem na one shot. Tady ti šupaci mě daj. Jde na něho. Čeká, vole. Ty vole, ta hra nechce, tohle město se nechce nechat dobit, vole. Jak on tam na mě čeká, vole. Kurva! No dobře, tak přeskoč, tak to trošku posunem. A teda fakt nerozumím tomu poště dementi, to nepušovali se mnou, ale nevadí, nevadí. Asi někde nastala chyba z mojej strany. Ale zvládli jsme to. Ale nepřišli jsme o jedinou jednotku. Jenom o mě, ale já se z toho dostanu, takže fajn. Tak v pohodě, sultáne, samozřejmě jsem tady pro tebe. Increase damage proti mountom. No. Ale holka, můžu dát asi tobě, proč sakra ne, tady máš lepší brnko, hned dívej. No a ty se stěžoval, že se máš špatně u nás, tak. Super. Tak, a my samozřejmě prodáme zajatce, jasně, prodáme zajatce a jdeme do taverny, ne, jdeme tradeovat. Jdeme se podívat, jestli tu mám aktuálně nějaké upgradičky třeba, jo. Ale holka, ty nedostaneš nic, ty seš teda můj jezdec na koních, tak chlapče, já bych chtěl. To na tohle vysrál. Až to mi takhle. Takhle to budeš mít, jo. Já myslím, že v pohodě. Pane Sportsmane, co s váma? Máme tu nějaký upgrade. Tohle není úplně upgrade, tady máte lepší potítka. Takže ty si určitě vem. A tady ten sword je prostě horší, on je drahý akorát, takže ho prodáme. Ten akorát prodáme, hazedla ten nemáme žádný. Štít máte, vám nechám aktuální, dobře. Fajn. To jsem já. Ten náš kompanionek, to je velitel češníku, tam si taky určitě zasloužil nějaký upgrade, ale tohle je upgrade a vypadá ještě dobře k tomu, takže to je vlastně win-win situace a to je všecko. To je všecko. Jo, asi jo, dobře. A tady, ne, teda ty je takhle a ty už si vlastně, ty už si bych hovno holka. Tak. Co se týče koníčků, zamkneme si koníčky samozřejmě, komu koníčky nikdy nechceme prodat, takže tohle vám prodám. Vy čara zase evidentně ani nebudu mít dost peněz, aby mi to zaplatil, že? Když já tím tak přemýšlím. Takhle to je docela dobrý armor head, proto mi je to ještě upgrade a teď máš i tady. Ale jako tady to super, hrajeme zase jako na mikročísla, že ten rozdíl tady v tom armoru bude úplně mizivý. Tak. Jmenuji to všechno. Dobře, 1400 mi dlužíš, ale to já přijmu. Vezmu si nějaké válečné koně, co tady máš. 28 skurvených válečných koní, jo. Ale takhle, já dívej, jo. Vezmu si pár si vemu, jo. A ještě ti dám tady tohle. Pustí nám ještě trošku grainu, protože tady stejně nebudeš, bude hladomor v tom městě samozřejmě. Tak, super. Nějaké 40k v plusu. Teďka budem čekat. Teďka budem čekat a doufat, že tohle město do Prkvančic dostaneme my. Prosím. Počkej, už bylo hlasování? Ještě nebylo, doufám, hlasování. Hlasování zatím nebylo. Dobře, čekáme, stále čekáme. Za huku se může rozhodnout a... Prosím. Ne. Unquit, ty demente. Co se stane, když to dá? No, super pičo, děkuju, vole. Moje nervy, no, dobře, no. Smiley face. Tak. Jdeme se podívat na ten hra, co jsme dostali. Vědete oblehat hned Sargot, jo. Ale dobře.
Já se přidám. Kolik tam je obránců? Nemnoho. Jako nemnoho znamená jako celkem dost. Tak je někdo tady blízko. Mě by stát 15 influence, jo, ale to si asi vezmu. Takhle, já si to pojistím. Dám F5, ano. Dám F5, pojistím si to. A ještě se zajdu pojednat, jestli to jsou něco náci rekruti, které by se mohli pick-upnout. Tak. Recruit troops. Ano, budeme všechny tady prezenty. Tak, ještě tady se podíváme, tady můžeme taky skoro všechny. Tak, super. A co tady ten lord? Je stejně pomalé jak my, ale my jsme v lese rychlejší. What do you want, stranger? Ale chci tě rozsekat na malé kousky a potom spapat a hodit, spapat. To chci. Tak, rogery. Lala, double mode, ne, turné už seru. Bez ztráty morálky, když komentuju bandity, tak jo, proč ne? To se nám určitě hodí. Tak a dáme si tady rychlejší... Nebo když se budeme pohybovat na mapě, tak naše jednotky budou trošičku levelovat, takže to už si určitě dáme. Tak jo. Co s tebou, holka? Jsem trup. Já pošlu jednotky, jako... Uvidíme, jaké budou ztráty, když tak si to dáme jako manuálně, jo, ale podle mě by to mělo být jako celkem... 7 jednotek, ukaž, kolik jsem ztratil. Asra, jo, tak dvě jednotky, tak to beru. Hele, seš free asi. Tak a vezmu si samozřejmě tady ty top týry. Tady ty top týry. Všichni máte docela slušný gear. Musím říct teda, za tebe. Charge damage, jo. Ale to by se mi taky hodilo. Tak jo. Jdem si připojit k obléhání. Jdeme. A si trošičku vylevlujem i... Trošičku vylevlujem i toho inženýra. No, protože já samozřejmě jdu taktiku, kterou jedu úplně vždycky. To mohla taková lampa sácká, já nevím, ale že jsem quartermaster a všechno, prostě já. Jo, nemusím potom řešit, že mi někdo někam prostě uteče a... nebo že budu někde bojovat s někým a bude mi chybět třeba inženýr nebo něco takového, jo, tak já mám radši všechny ty jednotky u sebe. Já jsem vlastně expert na všechno. Já jsem takový klasický člověk v diskuzích na novinkách CZ, nemusím se říct novinky CZ, ale prostě rozumím absolutně všemu. Tak, ale jich je tam jako málo, nebo je jich tam 500, jo, ale pořád je to 500 jednotek, které nemusí být úplně špatné, no. Jdem bez jednoho obilhací věží. Tak jo, tohle bude krvavá bitva. Já doufám, že pro nás teda jako s výsledkem, že nám to město, respektive Sargot, padne do rukou. Já s tím počítám teda. Tak já mám opět nějakých tady pár jednotek, tak ty, které nic nezmění. Také maličké městečko, ty hradby jsou ale děs. To pokud mi padne do spáru, to tam... Oh shit, hoši tady chcípají po tisících, sorry. A co vy jste se tady nějak blbě spawnuli? Haló? Jste v pohodě? Já myslím, že ne, jako. No tak na levelu si sekeru, že je v skutku. Haló, dobrý den. Je to balista tam. No tak to ne, kámo, tak ty mi nebudeš střílet do mých kamarádů. Do mých poddaných. Zkusíme zjednout žebra. Za to trošku nakopne ty naše jednotky. Vy něco dělali. Super, teď jsem přerušil ránu. Už jsem to bohužel nestihl. No a jim to samozřejmě okamžitě shodí, že? Ale já se pokusím to okamžitě zvednout zpět. A jdeme! Jdu první, to není moc dobrý nápad, já to vím, ale i tak to udělám. Hej, ještě vám zhodil, už jsem vám letěl, chlape. Pojďme na ně. Jste mi pryč. Tak jo.
Vezmeme hradby, vyhrajeme hrad, město. Dneska jsem nějaký nerozkecaný, nějak mi to moc dneska nejde, je to takové divné. A je to třetí video, co dneska natáčím, takže mám na trošičku vypovídané, není tady ta správná energie. Ano. Ano. Tady mé kluky zase raj. Necestovali tak daleko, aby tady chcípli na nějaké poslané prezenty. Zas dolů? Dobře, jak to vypadá tady? Aha, tady to vypadá, že hodně posil. Dobře. Dobře, dobře, tak jdeme to tady osvobodit. Naši jste se nějak stakli, jako trošku mi přijde. Lešonku, už nejsi. Tak. Tady vidím, že pezánská síla. Chyba, už na ně, už jdeme s klukama. Vidíte, jsme flanknem tady. Hehe. Dámo, ty máš jedinou... Dobre, ale kde mám své boys? Kurva. Čo? To je? Tak mě... Ne, já aspoň jednoho zabít, ty vole. Ne, oni mě nenechají prostě. Yes. Jeden odešel, jeden je mrtvý. Ne. Ne. Prostě ne. Příliš dobří. Tak co? A vy musíte ty vole čarž, ale všichni ty vole, to přece už je tady formalitka, ne? No. Tak. A doplníme tekutiny. No jo, všichni byste fajni. Kde nás zemřelo? Hele, 60. Ode mě dvě jednotky, ode mě dva rekruti normálně, takže úplná krása. Tak, pošlu samozřejmě jednotky, ano, dobíte to, děkuji. Vezmeme 12 zajaců a teďka jdeme tajně doufat. Jdeme tajně doufat, že získáme Sargot. Sargot je taková brána. Sargot je vlastně taková brána tady do té jižní části Aseraj. Sever jich, ano, je to jich, dobře. Takže to, kdyby se nám získalo a odsud by se mohli podnikat výpady kamkoliv, jo? Tady, kdyby jsme drželi celkově tady tou zemi, tak by to bylo super. No, uvidíme. Dávám rychlost. Dávám nějakou rychlost. Armádu asi můžu disbandnout. Asi jo. Ne, nechci kovárnu, já chci čekat. Tak a budem čekat a doufat, prosím Aláhu, nebo nevím, kdo nám, koho věříme. A je to tady. Prosím, dej nám Sargot. Tady dám si ještě medicínský perk. Healing rate. Hele, myslím, že morálku máme na 70. Teďka máme kolik stovku? Krásná práce. Tak, tu handy. Damage do štítu. Proti mountům. Štítům. Ano, prosím. Tak a tady si dáme si tu handy trošičku vylepšíme a myslím, že jsme mohli zapracovat. Na čem jsme mohli zapracovat? Zkusíme asi ten damage, budeme se trošku fokusovat na ty milíčka, milý kombat, tak. Je to tady. Tak, já s tou, použilo se to, pojďme. Ne, prostě unquit, prostě vymrdanej dement, skurvenej. To se nedá ani jinak říct, jako to, já nechápu vůbec jako logiku toho. Super, tak my máme dva hrady, kámo, ale ty si vezmeš prostě 1, 2, 3, 4. Ty si vezmeš dvě města a dva hrady, ty jsi prostě dobrý, vole, já ti fandím, vůbec tě nepopravím, až jednou převezmu vládu, ne, teda to asi možná se nikdy nestane, možná se to stane, možná ne. Aha.
Oni jdou na můj hrát, ale. To není dobré. To není dobré, to se mi vůbec nelíbí popravdě. Ale to si asi necháme do příště. To myslím, že je dobrý nápad. Tak jo lidi, pokud to někdo dokouká sem, tak díky moc za shlednutí. Případně dejte like, napište nějaký pěkný komentář, dejte odběr a samo takové ty hovna. Určitě to znáte. Díky moc a zatím se mějte. Čus.